Vizvars je hra z hracích automatů, kterou si teďka zahraju. Vůbec netuším, co to je a trošku se toho bojím. Takže já jdu na to. Ještě musím upravit obraz. Na toto musím pauznout, abych si přesunul okno. Jakož to má nějakou velkou obrazovku, takže tady musím udělat trošku úpravy. Takhle odnesu a jinak je to dobrý, takže takhle. Jo. Tak, takže já můžu pokračovat. Z roku 84. Hodím tam tedy prachy. Jak se to má hrát? Budu chodit s nějakým kouzelníkem, tak znova, teď to odstartuju, něco mi to řekne, pokud to hraju poprvé, mám číst, takže já čtu, elektrifikující stěny, asi mě zmrazej, a nějaký, no, tak jako nestíhám. Aha, takže já tady můžu střílet do všech stran. Jsem ten paňáca nahoře. A to je všechno. Jsem druhým. A když zmáčknu, tak co udělám? Hodím nějakou bombu. To jsem všechno už vyplejtval. Jo, já se můžu hejbat, když držím druhý tlačítko. Mě to hned přišlo nějaký divný. Já se můžu hejbát. Ten letec tady. To byl nějaký golem a lítal tam jak pometlo. A proč já se musím hejbat, když stačí, abych tam seděl? Tam budu schválně sedět, až mě něco donutí se hejbat. Ale nějaká věc? Mám se střelit, dostal jsem za to 800. No. Aha, tohle mě asi donutí hejbat a já jsem byl stejně naproti. Druhým tlačítkem. Ne. Tak jedním tlačítkem, druhým tlačítkem jedu. Ale jenom jedním směrem, já chci jet na druhý. Druhým směrem taky. Mi chcete říct, že to nejde, nebo co? Bude jezdit jenom jedním směrem, co to je za blbost? Au. Game over. Jsem historie. 6850. Podívám se na Rotax, máme, kolik je tam. Jo, moment, hele, ono se to hýbe myší. Já to mám asi ovládat na myší, počkat, pauznu to. Podívám se, kolik je skóre, maximálně 97 tisíc. Aha, takže s tímhletím skóre bych byl na předposledním. To znamená na 8, na 9. No. Takže zkusíme myš. Já tady nemám čím mačkat. To je nějaký celý divný. Dobře, takže znova. Všechno přeskočit. Abych to přeskočil, tak udělal něco s joystickem. Tak zavergloval jsem s joystickem. No a teďka, co bude dělat myš? Myš tady jezdí. No, to je sice hezký. Jenže zase nestřílí. To musím. Já střílím na joysticku, ale jezdím myší. Co je tohle to za specialitu? A tohle zabiju jak? Asi takhle. Aha. Zvláštní ovládání teda. No, takže já si s tou udělám takovou normální střílečku a budu střílet jenom dolů. Takže hned chcípnu. Já jsem myslel, že dojedu sem a takhle ho zabiju. Ale to mi zřejmě, no zřejmě mi to nevyšlo, no. A počkat, tam ještě zase nemám zvuk, ale myslím si, že jsem si předtím říkal, abych to nezapomněl zapnout, taková důležitá věc. Takže dáme to zase nějak takhle. Naklepu, zabiju. Jo, já už jsem si chtěl říct, že je hotovo a ono prd. Co to je další?
A když teda budu, on půjde po mně, no takhle zabiju ani nevím jak. Je to docela takový spašený, že on to tam všechno chcípá samo od sebe a pak chcípnu já taky sám od sebe. No ale když je zabiju takhle z téhle strany, to je taky asi nezabiju. Jau! Co to je tohleto? Skoro 20 litrů. No to je, ono se to strašně rychle splaší. Z začátku to sotva leze a potom... Podívám se ještě na ovládání, protože... Tohle je normální joystick. Pak je tady analog, to je teda myš. A tlačítko jedno. Aha, jedno tlačítko. To je ta bomba, to je ta obrana, co vždycky vyházím na začátku. Jenže tu nemůžu používat, protože já potřebuji mít tři ruce. Jednu na myši, jednu na kurzorových šipkách a jednu na tlačítku. Takže si to tlačítko musel předělat někam. A bych to takhle, možná sem bych se měl dobrý. Tak já si to zkusím předělat. Tadle mašina, tlačítko dám sem. Tak. Tady by to možná mohlo trošku fungovat. Já to stejně nestihnu hodit, protože... A pak si ještě přečtu ty instrukce, když už teď vím, co to je za hru. Tak nejdřív budu zkoušet takhle střílet normálně dolů jenom. Jednoduchý. Po druhý by to ještě mělo vyjít. Možná. Nějaký meč, to je jenom, jsou prostě prachy. Teď už to určitě nevíde. Hlavně tady ty golemy musím posnímat asi. No, tady zabiju oko a tohle bych zabil takhle, ne? No. Tak kdyby se to neplašilo, tak je to úplně v pohodě. A tyhle se taky asi nějak skonvertujou na něco, co půjde po mně potom. Po té lajně. Už jde zleva a i zprava. No co to je normální? No chytnul amok úplně. Jsem úplně zapomněl, že mám ještě 4 bomby. On se nějak vždycky... Každý dělá něco. On tam mlátí tou hlavou, on tam vždycky bouchne. Ten golem. A tím se zrychlí, tím se splaší. Takže dostal jsem nějaký bonusy. Apokalypsu tady budu páchat, co se děje. Mám chytit fireball do ksichtu. Cože? Co to má být? A? U? Nebo co? Co je? To bylo dobře nebo špatně? Asi dobře. Nevím. Ale já tady neslyším furt žádný zvuk. Bombu, bombu! Ještě jsem ji nenašel, jsem ji nepotřeboval. Tam už stejně, i když to mám o kousek na numerický klávesnici 0 od kurzorových šipek, tak tam nikdy nemůžu stínou šáhnout. Hleda, že bych to měl takhle prst, jakou mám teď. 10 litrů bonus, jo. Naklepu. Se celkem podařilo, tohle to je co, tady ani nevím, co mě pořádně zabíjí. Asi když se prostě dotýkají nahoře. Bye bye, udělal. Tamhle ten tam něco vymyslel, on se proměnil v tu ceduli. Tady je nějak moc věcí, jenže je to strašně rychlý. Že ani nezjistím, co je co a jak a bombu. Co je? Já nechci, teď umřu. Už jsem umřel. Že já nemůžu hodit bombu, jo, chcete říct. Ježíš, on je na tom nějaký load state na té nule. Tak žádnou bombu házet nebudu. Stejně mi to akorát zabije. Ale 46 tisíc, hele, to není úplně blbý. No, když to nahraje asi každý, kdo se o to bude snažit. No, já teďka nemám vůbec tlačítko, takže já si to zase hodím zpátky. Tam jsem to nechtěl. Nebo chtěl? Jo, chtěl. Takže ono tím se prostě nezapisuje. Se zapisuje šipkou dolů. Takže, no já jsem si to chtěl přečíst, takže už si to nepřečtu. A oni stejně tam mají takový výrazivo, že tomu nerozumím. Jsou nějaký lumíko zombíci.
bonus 10 tisíc. Jak to? Že se nesformovali. To všechno tak rychle zmizí. Že si to nestihnu přečíst, nestihnu pochopit. No, tenhle už se asi sformoval, no, žádný bonus. Tady jsou nějaký prachy. Zabiju. Takže se změnil v golema a nenaset na tu okružní jízdu. No jo. Je to takový hrozně divný nějak, bych řekl. Tenhle se bájnul. Krom toho neslyším stejně žádný zvuk. Ani nemůžu zjistit, jestli tam nějaký je. Není, tam žádný zvuk není. Občas něco tady chroustlo před chvílí. Ale to úplně nevypadá, že to měl být zvuk. Tak mám dojem, že jsem už nahrál svoje maximum. Speciál Juice Bonus. No ale teďka bude ten divno boss. Bye bye. Trefil jsem vizi ho 4x. Jako sebe, nebo jeho, nebo... Tak příště do něj nebudu střílet vůbec, uvidíme, co předvede. Ne. Já to nestihnu ani vystřílet ty bonusy. Oni nasednou a jedou jak ďáblové. Tamhle bonus, já to vidím, tady taky. No. Možná je to lepší, jak rychle vystřílet a dostat 10 litrů, než tam blbnout. No, takže oni ke mně nesmějí dozobnout. To je místo, kde mě můžou trefit. Když úplně přijdou ke mně, jenom takový zobanec tam dělají. A to je to, co mě zabíjí. To není úplně dobrý tohleto. Nevím, jak se tomu mám bránit, teda když už on se splaší, tak to snad ani nejde už. Možná hodit tu bombu, no, jenže tu bych stejně, kdybych ji házel, tak bych ji hodil párkrát. Tím by to skočilo, já jsem myslel, že ho dostanu. Takhle trapně ztratit život. No, je to normální, nejde to na 300% rychlosti. 51 tisíc. No, takže dolů se zapisuju. tisíc, to je nejvíc, co jsem zatím nahrál, to je zajímavý. No zkus, jo, a teď si prohlídnu ještě ten začátek, jak hrát. Tady. Bonus dostanu, když žádný krytrsáci nebudou na tom okruhu, nenasednou na ten okruh. A já všechny zabiju. To je ten bonus 10 tisíc, bych řekl. Tamhle ten tam jde. Už tam asi nase. Ten parchant tam na to šáhnul. Kdyby na to nešáh, ty dole nešaj na to. Šáhnul. A nastoupil na to a jede na mě a zabije mě. No, nezabil. Je to lama. Hlavně, že mi zničil bonus. No, tak ty se projeď. No. Jo, u toho bose jsem chtěl střílet do něčeho jiného. Takže až se dostanu k bosovi, tak tam to budu řešit. No tady ten bonus bych musel mít, ne? Tady z toho tady nikdo nenastoupí. Tenhle baj, jo, tyhle nastoupí, aha. A už nastoupili, už jedou. Já jsem mohl střílet čikmo, že jo? Já tady střílím jak pako, jenom takhle úplně rovně. Trapně. To kdybych střelil šikma, to by bylo možná bezpečnější. S tím nepočítaj, že jsem takhle evolvoval ve svých schopnostech. No. A teď bude boss, takže já budu dělat něco jiného. Dobrýč. Tady nebudu. Dobrýč.
prachy, prachy. Dejte mi další. Čas mi zbývá 6 sekund. 2 sekundy to asi. No zase nevím, co se stalo. Tak příště ještě to zkusím. Uf. To jsem sotva přežil, ani nevím jak. Ale to všechny střílení se zdá, že je takový trošku lepší. Že toho trefí víc. I tyhle ty splašence trošku. No, jsem ho trefil až zpětně. Hele, jsem někde, kde jsem nebyl ještě. Takže se zase tam spojil. No, a teďka oni vylezou další. No, já to vím, že když zabiju tohohle zeleného hada, že tady vylezou ještě tyhle ty. No, prčic, to je takový ovládání divný. Tou myší. Musím. Já tou myší chodím jenom doleva doprava a ono to chodí všude, takže když jsem na straně, tak já nemám chodit nahoru dolů, ale furt musím chodit doleva doprava. Což mě trochu mate. Co je tohleto? To vypadá jak zkažená grafika. A to je další boss, aha. Tak já si teď asi budu brát body. Teďka ho nebudu vůbec do něj střílet. Mám poslední život, takže uvidím, jestli mě zabije nebo ne. Teď mám takhle trapně nabírat body, jo. To je jako smysl, nebo co? Bye bye. Trefil jsem ho jednou. Když ho zabiju, tak asi dobrý, nebo já nevím, co to mělo znamenat, že mám nabírat body a pak ho třeba zabít a dostat za to nějaký celkový bonus. No takže on potom zdrhne a je mi to k ničemu, takže já ho zkusím si tam nabrat body a pak ho zabít. Oni se tam potom stejně už skoro neobjevujou ty bonusy a zase nejsem na prvním místě. No. Takže zkouška, takže teďka jdu po bossovi. Ne, já jsem si splet strany. Už tam zase nasednul, nemám bonus. 10 litrů hajzlu. To jsem mohl mít první místo, kdyby se mi to teďka trošku dařilo, ale ne. Zase 10 litrů v tahu. Když jsem střílel takhle ze zvora, ty bonusy šly líp, ale teď už mi nepůjdou vůbec. No, rovnou jsem se zabil ještě ke všemu voněm. Dokud jsem nevěděl, že to dává bonusy, jak jsem byl šťastný. Teďka se o to snažím a akorát mi to nejde. No, oni na to nasednou. A začnou se strašně rozjíždět. Se tam pozabíjeli. Ty chcípneš sám? Ne, zabil jsem ho. No, to ovládání je dost komplikovaný a dost to mate. Možná, kdybych na to měl ten, kdybych to měl to ovládání, jak oni si to představovali. No, co nejde, proti mě jedou dva, jeden ze zhora, ze zdola, to v životě nejde udělat. Tak, jdeme dál. Takže boss, jdu nabírat body a pak ho doklepu. Vlevo nahoře mám napsáno, kolikrát jsem ho trefil. A nebo on jako střílí. On to odráží. Au. Jo, takže ještě jinak. Ale jak to, že na začátku jsem do něj střílel všechno a hned mě nezabil. Ono to vypadá, že já když do něj střelím, no, tak teď už to neuvidím asi, tak ono se to odrazí a chce mě to zabít. Takže žádný bonusy. Teďka žádný bonusy brát nebudu. Protože umřu. Ale budu se snažit ho zabít tak, že ho trefím a uhnu, aby ta střela odlítla pryč. No, takže tady vůbec nic. Kolik to má? 28 tisíc. Čtvrtý. Takže teďka. Já bych byl rád, kdybych za ten první level aspoň dostal
ten bonus. Ne, tamhle ten mi zase zdrhá. No. Tenhle ten jediný parchant. No. Tak nevadí. O to mi nejde, teď mi jde o toho bosse hlavně. No, zase tenhle ten poslední. Na schválu to nemohlo trefit, nějaká zbloudilá střela. A proč nejde ten zvuk? Je špatná emulace nebo co? No tak tady jsem ho nemohl trefit, jako kdybych byl slepej a stejně dostanu bonus. To je tak zákeřní, protože já chci k němu jet, abych ho trefil. Ale to samozřejmě znamená, že mě může taky trefit a zabít mě. Cože? Jo, aha, před bossem je... Ne, to není před bossem. Ty, jak to, že jsem dostal asi nějaký bonus? No to tam je sice napsaný, ale... No, radši jsem spáchal sebevraždu, to je lepší. To už se mi nelíbí. Tyhle ty golemáci. Bonus time. Boss. A teď to chci vidět. Teď to chci opravdu vidět. Desetkrát jsem ho trefil, 12krát. 15krát. 20krát. A zdrhnul. A k čemu mi to bylo? Bonus třeba 24 milionů za to? Ne. Okay, možná za to, že když ho trefím, tak se tam objevují bonusy. Třeba se objevují lepší. Bylo jich tam nějak hodně. Vlastně 41 tisíc, to je docela dost na to, že jsem byl... No já nepoužívám vůbec ty bomby, takže samozřejmě kvůli tomu prohrávám. Jenže to nejde. Takže ještě zbývá taktika, chvíli do něj střílet, pak vyčistit všechny bonusy. Kult modrýho ogra. Nevím, jestli se tady někdy dá udělat to, abych v tomhle levelu měl bonus, jakože jo. Stačí trefit ty rychlý dřív, že jo, když to je úplně jasný. No tak tady asi ne, ten už tam byl, ten mě hodně našláplo. No. Tady samozřejmě taky ne, no tak to mě zabije, to je mi naprosto jasný, kor. To, já nevím. Asi myslím, že mi to šlo nejlíp, když jsem se nehejbal. No, ještě tady dole, zase když jsem dole, tak to jezdí úplně na opačnou stranu, než já dávám, že jo. To je strašný. Kdo tohle to ovládání vymyslel? Tak, vyčištěno. Sice nasedli, ale mám 10 tisíc. Nevím proč. Kdyby to tam bylo trošku díl, tak bych si to třeba i přečet. A to přežil, to už jsem teda nečekal. Takže zase boss, no teďka mě určitě zabije, protože budu chtít hodně naklepávat. To odráží přesně tam, kde jsem já. Že by se tam objevovaly teda nějaký bonusy, to se taky říct nedá. No tak já nevím, co s ním. Kdyby to tam bylo napsané nějak česky, jo. Ale tam jsou ty jejich speciální slova. Říká se tomu angličtina. Vůbec nerozumím. Je,
Ježíš, já jsem byl si jistý, že ho sejmu a on nased a sejmul mě. No, tyhle ty bonusy to jsou jenom prachy, to mi vůbec nic nedává. Možná by mi mohlo něco dát, nějakou bombu, ale to, jelikož ji nepoužívám, co žarmě, prostě to tam vysviští podél té lajny, kde já jezdím. No, takže jsem na nic nepřišel. Přišel jsem jenom na to, že si to mám přečíst před tím bosem pořádně. Tady taky, když hodím prachy, se mi tam objeví instrukce, ale okamžitě zmizej. Že to nemá cenu ani se snažit to luštit. No, tenhle tam už naskočil, samozřejmě. No, tyhle se tady ploužej, bonus nikde. Ale nevadí, zase mi jde o toho bose, protože teďka na něj mám cheat. Si to totiž pauznu, co to tam píše, a vyluštím to. Už jsem mohl mít 20 tisíc. No a tenhle ten šikmý styl mi tady fungoval líp. Tak. No, tohle musím naklepat, protože on je jinak moc tlustej. No, teďka dám šikmý styl. Musím tady trošku toho mu zabránit. Dobrý. On tam jezdí jak blázni. A dostanu bonus. Kdo ví, za co ten bonus je teda. Možná je úplně za něco jiného, než jsem si myslel. Pauza je kde? Tady. Každý trefení Wizarda je za stovku. Takže to je jenom kvůli bodům, jo. Speciální, jo, já jsem myslel, že teď mi to dává bonus za 40 něčeho. Aha, takže to není za ten level, co jsem nahrál teď, to je to co bude teď. Takže každá střela do něj mi dá stovku. To není moc. A speciální šťavnatý bonus dostanu za to, když mu dám 40 hitů. To je všechno. No, bych chtěl jezdit furt dokola a střílet šikmo. Směrem k němu, jenže to nezvládnu tady v tom ovládání. A navíc mi dojde myš. Já mu dám dva hity. No tak nic, no. No ale hlavně, že už vím co, jo. Ne, že by mi to k něčemu bylo teda. Zase jsem slyšel nějaký chřoustnutí. Co to bylo za blbce, co to tam dělal? Překážel v cestě? Nějaký chřousnutí, co se podobalo zvuku. Teďka se na zvuk koukat nebudu. Ale mohl bych to zjistit. Ale vymažu si tím všechno to skóre, co jsem tam nahrál. No, to by nevadilo. Panebože, takhle trapně. Ty bomby jsou tady potřeba, kdybych je normálně včas používal a správně. Tak bych mohl nahrát nějaký skóre, ale takhle. Takhle nevím. Takhle si moc nevěřím. Ale o skóre mi ani tak nejde. Mně jde spíš o to dostat se někam, ještě třeba k druhému bossovi, jestli by tam byl zase tenhle ten samej. Ale já mám takový pocit, že se mi to nepovede. 5 bomb mám, no, žádnou nepoužiju. To je potom těžký se mnou. Bonus 20 tisíc. Všechny jsem snufnul. Divný. Nerozumím. Nahrál jsem rekordní skóre. Jakmile jsem řekl, že mě skóre nezajímá. Zase tenhle bílej. On zabil. On mě zabil. On odráží střely do mě. 71 tisíc. To už nebylo špatný. Ale o to mi nejde. Já jsem se chtěl dostat dál. A co ten zvuk? Prostě zvuk nic nedělá. Jak je to možné? Je tam něco, ne? Čekat. A jo, nějaký úplně pídí zvuk. Čekat, to tady otestuju. A jo, něco to dělá. Ale úplně... No možná jenom já to tady neslyším. Já si dám trošku ještě nahlas. Teď bych to musel slyšet. A jo, něco tam je? Zázrak.
Já jsem objevil zvuk. On tam byl celou dobu. Akorát to bude asi dost potichu. Koruna za 600. Tamhle na mě jde oko. Tak. Tyhle bonusy teda nechápu, jak to, že někdy to mi dá bonus, i když podle mě nemá. Když tam jasně jezdí na té lajně někdo, nějaký nepřítel. No ale, no slyším tady nějaký chroustání, je to nějaký poškozený teda ten zvuk. Prostě se slabějš. Tak to je dobře, že je potichu, protože nějaký chroustání tam nechci, když to odráží. No tady zase jsem dával myší nahoru a on nešel, protože musím dát doleva, abych šel nahoru. No, takže boss, no, ten mi zase dá. 40 v životě nedám. Já chci šťavňatý bonus. To bych musel jezdit dokola, podle mě, no. Že to tady v tom... Já vím, jak by to šlo. No, by to šlo, kdybych jezdil tím tlačítkem. Tím bych furt jenom jel a pak bych jenom mířil do něj. To udělám příště. Tak, teď potřebuji rychle umřít. To bude jednoduchý. No, když si dáváte jednoduchý cíle, tak to jde. Tři životy mám. No tady rozhodně chcípnu, tady vždycky chcípnu. To už mám vyzkoušený. Ano, neříkal jsem to. Tak co je tady? Jsem v devátém. Jo, tak tady možná bude ten bílej. Na toho musím dát bacha. Pane bože, takovýhle lamák. Jak mě může takovýhle lamák trefit? A když tam bude někde bílej, ten tady ještě nebude asi. Ten by tam byl asi od začátku, nebo kde se tam bere, nevím. Střílel jsem nahoru. Ku podivu jsem držel nahoru, ale měl jsem všechny patrony vystřílený, takže smůla. Bonus 20 litrů, to znamená 60. Dobrý střílení prý. Jsem v desátém raku. Nevím, co to znamená. Jeden život. To asi znamená, že už mám poslední. Já jsem v zeleným. Já jsem to chtěl udělat takhle. Takhle a teď do ní střílet. No, to asi nebude nejlepší taktika, jak jsem si původně myslel teda. To nebude. To bude dokonce horší taktika. Ale postřílil jsem tam aspoň bonusy okolo. No tak tohle taky nefunguje, sakra. Teď jsem z toho zmatený. No, co jsem tam měl dělat, se na mě spikli. Jste normální. Co to je? Vystřelej jak pako. Horší je, že ta bomba podle mě nezabíjí všechny na obrazovce, což je nesmysl, že ho to bych hned vyhrál. A zabíjí jenom ty na té lajně. To musím taky otestovat teďka. Že teď jdu testovat bombu. Musím si vzít bez myši, to zkusím. Bomba. A se nemusím vlastně pohybovat. A teď, když hodím bombu, jo, tak to zabije toho na tý, toho nasednutýho. No, teďka ten dole, ne, jsem chtěl nechat tenhle nějaký moc pomalej. Ten tam nasedne. Já ho tou bombou budu moc zabít. Teď je ten zvuk divnej. Co to má znamenat? To jako, že už leze ven, nebo co, že mě to upozorňuje? No. Schválně, zjistíme. Asi jo? Aha, takže to nebude kás, ten zvuk. Ale oni jak přelezou ty čtverečky modrý po okraji, tak je to alarm, že někdo se snaží vylíst ven, aby mě to upozornilo. No jo, tak ono.
Ale ono to vypadalo jako kas. No, takže teďka už jsem nějaký zmasakrovaný, že jo, nemám navíc žádný body. No, takže už jsem na všechno přišel, určitě. No, teda akorát jsem nepřišel na tu taktiku, jak správně nabagrovat ty body u toho bose. Protože už mě tam nic nenapadá. Tam je trošku škoda, že tady jsou všelijaký ty bonusy, ale no, to nic nedělá. No. To se nedá prostě ovládat, jakmile jsem jinde než tady nahoře. Tak už mi to tak otočí v ovládání. A navíc oni se tak zrychlejí, že to stejně nemá smysl. Takže dám ještě jeden pokus, protože tohle už lepší nebude. Jako kdybych se snažil a zkoušel se dostat ještě dál, tak bych se možná k tomu druhému, jestli tam nějaký druhý boss je, možná dostal. Ale to je spíš otázka náhody, podle mě. A když nemůžu házet ty bomby, mohl bych si to dát na jiný tlačítko, ale já nestíhám ani měnit střílení nahoru, dolů a jak potřebuju, natož ještě, abych k tomu házel bombu. Ještě chodit. Radši nebudu chodit nikam. Ale tu bombu možná. Mám teďka 3 bomby, předtím jsem měl 5, takže je někde sbírám. Takže by to. Možná si tu bombu ještě předělám příště. Uvidím. Uvidím, co mě bude zabíjet. Jestli mě zabijou ty, kde by mě bomba zachránila, tak bych to mohl zkusit. A navíc tady ty normální nepřátelé. I tady ty golemové jsou mi sympatičtější než ten had. Bude určitě teď, jo. No. Nevím proč teda, když tenhle je mnohem jednodušší. No, aspoň je to trošku zábavnější. Jsou nějaký prachy. No, jak to, že jsem dostal bonus? Všechny serpenty. Kde je to serpent? Když tam jeli po mně. Já tomu prostě nerozumím. Uf. Takže boss. 40 mu nedám. Ale můžu se o to pokusit, co se mi nepovede hned na začátku. Osm hitů. Těch 40 by šlo dát, kdybych to hrál normálně. Já teďka, jak chci dát hodně hitů, tak už mi to nejde. To bylo jen tak. Tady zase chcípnu, to je můj známý level. Kde vždycky chcípnu, protože mě obklíčej. To víme. Cože? Stal se zázrak. A ježiš, hadice. A tentokrát jsem ji nenaklepal, takže to bude zlý. Ještě velká tam byla. A ona zase na druhou stranu zmizí, protože tady ještě pokračují tyhle ty obyčejní. Já už věděl, že jsem to udělal blbě, neměl jsem jezdit doprava. No, tak tohle nešlo. Tohle by mě zachránila bomba. To už jsem dopředu viděl, že je to ztracený a bomba by mě mohla zachránit. Teďka mám speciální. No tak tohle nejde přece, to po mně nemůže nikdo chtít. Se všichni zrychlili, úplně zmagořili. Je tohle to normální? Tamhle byla nějaká díra. No nejde. Ne, co jsem to ještě říkal? Jo, že bych si to tlačítko tam dal. Dobře, dáme si tam tlačítko. Tak ještě jednou to zkusím, takže dám si tam třeba tady ten pravý kontrol. Vedle šipek. Doufám, že to nebude zase na nějaký safe state namapovaný. Když bude nejhůř, tak maličkem to možná stihnu zmáčknout, ale moc si nevěřím. Spíš bych si věřil, že za celou dobu to ani jednou nepoužiju. Ale bonus. Všechny jsem sejmul. Kravlery. Všechny kravlery.
To jsou ty zelený. Takže teď dostanu bonus, protože jsem zabil všechny. Nedostanu ty golemy. Tak já nevím, proč jsem ho předtím někdy dostal, když už tam byly nasazený jiný. Pětistovka. Tak. A 4 bomby. Co na mě jede, ale je to osamocený a jsem v bezpečí, tak to jde. No teď bonus. Asi si to budu muset pauznout a dekodovat, co to tam vlastně píše. Všichni si tam veselé jezdějí a já mám bonus za to, že tam nikdo nejel. Asi ten bonus nebude, no. Takovej hodnej nepřítel takhle mě zabije. Ztracený život. Ani bombu jsem neházal, na kterou jsem měl milion času. Dobrý, já vím. Takže 40. Nesmím zastavovat, protože ono to chvíli k němu letí. A já zastavím, ono to pak ještě ke mně doletí teprv. 19, no 2 sekundy, no to nejde. 22, i kdybych nechcíp, tak už jsem měl čas 0. Tak to nevím, no. Musím si připomínat, že mám bombu. Sakra, on se změnil v toho bílýho. No, bombu radši hodím. Letěl na mě sice jenom jeden, ale já jsem se bál, že bych ho netrefil. Tohle jsem minule udělal bez skřípnutí, takže uvidíme, jestli se mi to podaří zopakovat, což se mi určitě nepodaří. O, podařilo. Zase zeleňák. Zkusím šikmou taktiku. Objevil se druhý zeleňák. Pomoc. Ten to radši vzdal, ten poslední. Tyjo, celou dobu do něj střílím doleva, ještě ujíždím přes celý level. Tak jsem si říkal, že ho stejně sejmu, že nemusím házet bombu. A já jsem ho stejně nesejmu. Tady se nedá věřit ani nepříteli. To je strašný. Radši hodím bombu. Jsem zeleným. Jo, tady je druhý boss. Aha, no tak nic. Tak 300 jsem z něj vyklepal. Hele, já jsem vlastně se dostal dál. Neřekl bych, že za to může to, že jsem si navolil ty bomby na klávesu, ale jsem dál. Jasně, co jede, co mě hned sejme, že jo. No, já radši hodím bombu. 4 bomby mám, já nemusím úplně šetřit, oni se mi nějak často doplňujou. Nevím čím, možná když něco se střelím, radši hodím bombu. A ježiš, tam je ten běloch. Hodím bombu, to zabilo hned 3, no už mám 2 bomby. A ježiš, zase tenhle, tentokrát bude zlej určitě. No, novej se tam objeví pěkně. Tak když se objevil, tak by mohl taky hezky zase zmizet, že jo. Já tam nechci, já tam nebudu. Jsem se odvážel do neprobádaných vod. No, chcípejte všichni. Bomba, já žiju, zázrak. Já vůbec nevím, jak to, že žiju, už nežiju. To je to, že jsem zase chtěl jet myší nahoru, se nedá tady to. Kdyby to bylo jenom to ježdění, tak je to úplně v pohodě. A když k tomu mám ještě střílet, tak pak už ztratím pojem o tom, kam vlastně, kterým směrem mám jet. Tou myší. Já vím, kam bych chtěl jet, ale tou myší nevím kam. Když chci jít nahoru, jsem dole, vpravo, a já musím doleva a podobně. Ne, do toho střílet nebudu, on se už proměnil z té cedule. Teď po mně zase něco jde, já to radši odprásknu. 82 tisíc. Boss? Ne. Do stran, ne nahoru. Ať jsem kde jsem, nikdy ne. Nahoru a dolů. Jaký body si tady vyzbírám? 91, hele.
Kolik že byl ten rekord? Nějak kolem 90. Tady mám šanci dát první místo. Na Rotax máme. Sakra. Tady dobrý. Dostal jsem se do špatný. Ale já mám nějak moc životu, nějak do přibývají. No, ještě, že je konec. Co je tohleto za level? Já budu tady nahoře. Já nikam nejdu. Nejdu nikam. Nechte si tam ten meč. Tohle bude možná bezpečnější. Něco ke mně jede. To se mi nelíbí, ale takhle bych to měl v klidu sejmout. Nepropadat panice, neunáhlovat se, zase jsem si splet směry. Jedou dvě věci. Jsou sejmutý. Dobře, tady bych je měl taky možná sejmout, když budu tady. Jen se naštvěte, teďka k vám už vůbec nebudu chodit. Sakra, už se opravdu ale naštvali. Já jsem chtěl hodit bombu, to by mě stejně nezachránilo. No to by stačilo, ne? Kolik vás tam bude? No sláva, já mám 100 litrů, já bych to dal, abych byl první. Doufám, že mě nezabijou tyhle ty trapný hadi, který sami zmizejí, ještě ke všemu. Největší potupa. Nechat se zabít od někoho, kdo sám zmizí potom. Ježíš, kolik se jich tady ještě objeví? Stačilo. Nějaký upgrade by to taky chtělo občas. Nějaký pořádný kulomet. Asi budu házet bombu. Asi půjdu pryč. A ještě žiju. A ještě aspoň tohle přežít. Dobře, splnilo se mi přání. 117 tisíc. No tak tohle už nepřežiju. To už je mi jasný. Plný šílenci. Už mi došly bomby, ale snažil jsem jí házet, i když už jsem ji neměl. No tak tohle 120 tisíc, tak to je dobrý. 120 tisíc. To bych byl na prvním, to se ani nemusím dívat. Jsem nečekal. No, stačí pár pokusů u neznámý hry a je to tam. Takže já myslím, že by tohle to stačilo, protože tady teď už se nepřekonám. A je to taková splašenost. No, já bych o tom mohl říct, že tady bude něco. Co si mám přečíst? No, to nám... To jsem čet na začátku, že jo? Počkat, já si to asi pauznu. Teď se podíváme. No to jsou jenom názvy, to mi nic nevysvětluje. No, tamhle to, že jsem já, mi ukazují nahoře. No, dobrý návod. No a moc nových nepřátel tam asi nebude. Tamhle nějaký Lizzie Man, myslím, že ten tam byl. Cyclon, to už ani nevím, v té rychlosti. Dvouhlavý drak. To fakt nepoznám. No, extra život za každých, ne za každých, za 20 tisíc. A potom za každých 30 tisíc bodů. Tak to je docela štědrý. Proto jsem měl pořád nějaký životy. A teď mi to ukazuje, jak bych to měl hrát, jo. Tak to mě teda poučte. Aha, děkuju, to jste mě hodně naučili. A já se chci podívat na tohle. Ne, tak ještě za chvíli to tam bude. Tam bylo něco, co mi zase nic nevysvětlí, jenom tam bude napsané něco úplně zbytečně. To už vím. Takže, že mám se hejbat, střílet hodí. Počkat. Jo. Střílím joystickem. Můžu hodit bombu, to elektrifikuje ty zdi. Střílet poklady, abych měl body, než je dostanou ďáblové. Střílení do mraku mi dokáže, že budu velmi nešťastný. To vím, protože mi tu střelu vrátí přímo mě do ksichtu.
ten mrak, tam takový to bílý, co mi vrat, tamhle to vpravo nahoře, cumulonimbus, to není mrak. Tak co to mlou v omracích? No, takže co bych k tomu řekl? Šílený barvy to má, ale to většinou mývají takhle staré hry, což by nevadilo. Já teda, zřejmě tenhle automat měl nějaký speciální ovládání, protože zřejmě nějak doleva doprava něčím, jako trackballem bych řekl, čímž jezdím dokola okolo té arény. Problém už v tomhle je ten, jak jsem tady celou dobu říkal, že když jsem nahoře a jedu doprava, tak jedu doprava v pohodě. Ale když vlezu na stranu, tak doprava jedu dolů. A když jsem dole, tak doprava jedu doleva. Což je v pohodě, dokud jsem na tenhle, pokud by to byla jediná pohybová taktika, nebo jediný, já nevím, jako styl ovládání, co je v tom potřeba, tak by to bylo v pohodě. Občas bývají takové hry, které mají dvě tlačítka, jedním jedu doprava, zatáčím, jedním doleva, ale samozřejmě třeba autíčko, tím otáčím, a když to auto otočím, čeká doprava, takhle doprava, a pak zmáčknu zase doprava, ale on se otáčí dolů a pak se vlastně otáčí už proti a já furt dávám doprava. Ale to je v pohodě, protože furt jsem v tom pohybu, takže já ani se nerozhoduji, jestli chci doprava doleva, ale prostě na jednu nebo na druhou stranu. Takže držím na nějakou stranu, on se někam otáčí a když si na druhou, tak prostě zmáčknu to druhý tlačítko. To je v pohodě. A tady je to problém z toho důvodu, že o tom to úplně není, ta hra. Ta je ještě o tom, že musím střílet do všech směrů, který si beru šipkama. No a během toho, co já si tam ladím, kam vlastně chci střílet a chvíli třeba stojím na místě, tak pak už vůbec nevím, jestli mám dát ten pohyb doleva nebo doprava, abych šel tam, kam vlastně chci. Takže proto jsem se radši držel nahoře a dolů jsem zajel, jenom když jsem někam zdrhal. Protože pak člověk vůbec opravdu neví, kam má jít, jestli doleva, doprava, a ještě k tomu má nutkání, když je třeba na straně, tak jít nahoru, ale tady vůbec žádný směr nahoru není, že jo? Tady jenom doleva, doprava. A když dám nahoru, tak samozřejmě nikam nejdu, stojím na místě. Takže tohle je komplikace. Potom to střílení, a střílím vlastně joystickem, směrovýma šipkama. Takže kam dám ten joystick, tam on střílí. Což je v pohodě. A cílem je teda postřílet všechny nepřátelé, který některý mají tu vlastnost, že vlezou za ten kraj, za ten tečkovaný kraj, což mě upozorní alarmem, že někdo se chce dostat ven z arény. A když ho nesejmu, tak nasedne na tu stejnou lajnu, kde já jezdím a jde po mně. A jede nejdřív pomalinku a strašně rychle se rozjede, tak hodně rychle, že ho pomalu nemám často šanci vůbec sejmout. Protože to střílení se taky odráží od těch mých stěn, po té lajně co jedu. Takže když střelím do strany a je tam třeba nějaký výkous, tak se to u něj odrazí a neletí to po celý přes celou obrazovku až nakonec. Což mi často zhatilo plány a ten, kdo tam byl nasedlej proti mně a jel tam, tak se díky tomu takhle vyhnul. A sejmul mě. No ale to není jediný problém. Tyhle ty samozřejmě můžu odprásknout tím, že použiju tu bombu. Takže všechny, co jsou tam nasedlí a jdou po mně, tak chcípnou. Ale druhý problém je, že to není jediná věc, která mě tam vraží. Což by asi bylo dobrý, jo? Že bych se mohl soustředit jenom na to, aby někdo nenased a nešel po mně. A nebo kdyby po mně šel, tak já bych se mohl soustředit na to, abych ho sejmul. Ale to bohužel nemůžu, protože já se musím soustředit i na to, co se děje dál tam vevnitř. Protože i když i ty, co na tu lajnu nenasednou, tak mě můžou sejmout, že ke mně přijdou blízko a nabourají do mě prostě. Takže musím mít zase soustředěný na tu lajnu a ještě na ty všechny, co tam chodí. Krom toho, do některých nesmím střílet, jinak mi to pošlou zpátky do ksichtu. Jo? To jsme taky viděli párkrát. Ale to nebyl zase takový problém. I když někdy to problém být může i tak, i když ho tam vidím, protože ty moje střely, jak jsem říkal, se můžou odrazit a můžou se odrazit zrovna do něj. A pak mi to pošle do ksichtu stejně, i když si říkám, je to všechno v pohodě, střílím úplně jinam, kde on není a najednou mi přiletí střela do ksichtu od něj.
protože se někde odrazila. No, zase to nejtěžší na tom je u těch nepřátel, který tam volně chodí a ohrožují mě tím, že se mě dotknou, hlavně to, že se strašně zrychlují. Nevím teda, jak ostatní, protože jsem to ani nestíhal pobírat, ale ty golemové. Ty tam chvíli ťapinkaj a jakmile mají takovou vlastnost, že jako vlastně vylezou, jako by chtěli nasednout na tu lajnu, ale odrazej se a už jsou rozjetý víc a zase a takhle se furt rozjíždějí a pak tam lítají, že vůbec, že je náhoda, že se jim prostě. Takže takhle se zcvoknou a je z toho takový rychlý chaos, kde se jenom modlím, aby mě to netrefilo a modlím se, aby to trefilo je. Potom je tam vždycky boss, ale to je takový boss, který ho nemusím porazit, to je jenom, abych si tam nahrabal body. Takže je to udělané tak, že já do něj mám střílet a on zase mi vrací ty střely do ksichtu. No a když za každý zásah mám, kolik tam bylo, stovka, že jo, 100 bodů, no to je úplně směšný. Kolik jsem dal 22 zásahů, no, takže 2200 bodů si tam vyhraju, no to je úplně nic. Ale neumím to asi, jo, protože za 40 zásahů je nějaký speciální bonus, který jsem nikdy nedokázal vyklepat. Buď mě zabil, anebo jsem to prostě nestihl, protože je na to krátký čas. A okolo se ještě objevují různé bonusy, které je podle mě lepší sbírat, než se snažit získat ten bonus za těch 40, i když nevím, kolik je. Že kdyby byl třeba 50 tisíc, tak by to se to asi vyplatilo nějak naučit. A ty bonusy se tam objevují i během hraní, jsou to různý, vypadá to jako power-upy, že mají různé ikonky, meče a prachy a nevím co všechno. Ale všechno je to jenom o tom, že dávají různé body. Žádný power-upy mi to nedá, což je škoda. Pořád mám stejný střely, stejnou rychlost, stejný všechno. Teda dostávám někde ty bomby. Životy dostávám za body, ale bomby nevím, za co dostávám. To jsem nezjistil, protože jsem neměl čas to zjišťovat. Takže možná nějaký ten power-up by možná mohl být ta bomba. Ale spíš si myslím, že ne, protože tady to někde psali, už nevím kde, že ty bonusy jsou jenom kvůli bodům. Takže nevím, za co dostávám ty bomby. Každopádně za něco jo, protože začínám asi s těma třema, co jsou tady, a pak jsem jich měl třeba pět. No. To je asi zhruba všechno. Mám dojem, že jsem chtěl ještě něco říct, ale teďka nevím. To byly asi ty power-upy, no. To ovládání je složitý, nebo no jako tři ovládací prvky, že jo. Takže mám chození, to bude nějaká páka, nebo ten trackball nějaký omezený. Potom mám joystick na střílení a potom mám ještě tlačítko na tu bombu. Takže je to takový dost komplikovaný, ale to by nevadilo, kdyby se tady nemuselo jezdit takhle dokola. To ježdění dokola to dost komplikuje, právě jak už jsem říkal. Mířit do všech směrů, jezdit, to ježdění je úplně nejhorší právě. Kdybych jezdil furt, tak je to v pohodě, ale jakmile se zastavím a pak už jsem někde a chci jet někam, tak nevím, jestli doleva nebo doprava. No, zvuky, co jsem slyšel, tak to bylo. Já jsem toho teda moc neslyšel, já to mám hodně stlumený. Chvíli jsem si myslel, že jsou tam nějaký skažený zvuky, protože jak ta příšerka přelejzá přes ten okraj, aby nasedla, tak to vydává takový pazvuk, že to vypadalo jak skažený zvuk. Ale asi to tak má být. Je to nějaký alarm. A jinak hlavní nevýhoda, podle mě, kromě toho ovládání teda, tak je to, že se tam ty nepřátelé tak hrozně splaší. Ještě je tam teda jeden speciální nepřítel, který předchází v některých těch levelech tu normální vlnu nepřátel, a to je ten had, který na začátku v těch začátečních levelech tam startuje z jednoho místa a nechá se nastřílet, takže pak je hned rychle po něm. Ale potom v dalších levelech se tam objeví třeba dvakrát nebo třikrát a ten se rozprskne, je jich tam hrozně moc, jsou malinký, těžko se trefujou. Ale zase na druhou stranu, když je tam dlouho necháte, tak oni sami zmizejí, řeknou bye bye a zmizejí. A pak se teprve objeví normální nepřátelé jako v normálním levelu. Takže aspoň je to tím
ozvláštněný. No a to je asi všechno, co bych k tomu řekl. Já to můžu teda ukončit. A vylosujeme hru, kterou budu hrát příště. A to jsem zvědavý, co bude. Já to tady přepnu takhle. Tady teda v těch hracích automatech si musím najít, jak se to jmenovalo. To bylo Viz. Z. V. Vizvárs. Smažu. No. A teďka si vezmeme platformy a vylosujeme platformu, za který budu hrát příště. A to bude PC Engine. Ten tady bývá často. A z PC Engineu to bude hra, kterou vylosuju teďka. A to je hra, která se jmenuje Gomola Speed. Neznám. To ani mi to nepřipadá jako nějaký závody aut. Spíš závody nějakých vorů. Podle toho názvu. Ale počkat. Ještě dva náhradníky, kdyby to byl nějaký nesmysl. Ale to nebude nesmysl. Ale možná to nepůjde z nějakého jiného důvodu. Skvík. Skvík. Taky neznám. A Falcon taky neznám. A to bude určitě letadlovka. Takže uvidíme, co to bude. Jinak můžete se podívat tady na web. Je tam seznam videí, můžete tam získat i odměny, hru na přání. Ale můj čas je strašně drahý, takže si připravte hodně peněz na to. Protože musíte zaplatit, nevím, jestli celých 30 korun. A nebo dokonce ještě víc, takže nevím. No a příště se podíváme na tu Gomolu Sodomu Komoru. Jestli to jsou nějaký závody na vodě, bych si tipnul. Úplně vůbec nevím, jenom co mi takhle napadne z toho názvu. Úplně nesmyslně. To bude úplně něco jiného, to je jasné. A uvidíme.